Já jsem opět zavítala do českobudějovické restaurace Paluba, protože dneska se tu koná další beseda Židle pro hosta. A než přijdou hokejové legendy, kteří jsou dnešním hostem, tak tady vyspovídám Radka Bulanta. Radku, ahoj. Ahoj, Pavlí. Radek Bulant je můj bývalý kolega z rádia a dneska tady není náhodou, protože tuhleto besedu tady dneska zvučí. Je to tak? Je to tak, ten čas hrozně moc letí a jsem rád, že se můžeme potkávat na těchto přednáškách, na těchto diskuzích, protože Zuzka má vždycky zajímavý hosty a tentokrát koukám, že dávno David Výborný už dorazil. Kdo zná Davida, tak to byl letitý kapitán české reprezentace. A je pravda, že když je tady třeba kolem 50 lidí, tak je potřeba to dobře zajistit i zvukem, aby bylo rozumět, aby se kluci cítili komfortně. Takže většinou je to o 2, 3 i hostech. A Peťa Nárožný mladší, ten se chopí jako toho moderátor, ale je potřeba to zajistit. Nejsem tady mistr zvuku, ale to, co vozím sebou, tak si myslím, že dokážeme perfektně tohleto klubové místo, tuhletu restauraci Paluba výborně ozvučit. Takže snažím se o to, aby bylo rozumět a aby kluci měli v ruce nebo handku v ruce, anebo port na hlavě, aby byli slyšet. No a počkej, ty se v oblasti hudby a zábavy pohybuješ hrozně moc dlouho. Od 16 let. Od 16 let. Tak co se změnilo od té doby? Hele, začínal jsem na letních dětských táborech, v 16 jsem začal dělat diskotéky, pak jsem se dostal po maturitě do rádia, takže nějakým způsobem 12 let i rádio, pak jsem odešel, začal jsem cestovat do Indie, v sobotu odlítám zase teď, 15. března a Indie je můj druhým domovem. Do toho teď jsem byl poprvé na Srí Lance, která mi také uchvátila, takže také tam máme teď nějaké aktivity, letíme tam nazpátek v polovině října. Hudba mě provází celým svým životem, ať už v roli toho DJ, protože stále dělám moderátora a DJ na soukromých nebo privátních akcích, už ne teda v klubech, to nechávám jiným, ale můžete mi vidět na svatbách, můžete mi vidět na různých eventech, oslavách, narozenin nebo událostech, ať už jsou to plesy, nebo různé firemní vánoční večírky a podobně. A tak se bavím stále životem. To je skvělý teda. Ty jsi tady zmínil Indii a možná by diváky zajímalo, proč zrovna Indie a proč tam teda lítáš. Ty už tam byl několikrát. Letím tam teď po 18. Po 18. Od roku 2014, opravdu teď je to vlastně už 11 let. To se dá stihnout. No, hele, kdyby nebyl covid, tak si myslím, že už mám přes 20 těch návštěv. Ale svým způsobem, když jsem tenkrát odcházel z médií, tak jsem chtěl založit svou první firmu a to se stala vlastně svatební agentura Stylové svatby. A po svatební sezóně jsem tam vždycky odlétal, abych dobil baterky, abych neměl syndromy vyhoření, protože přeci jen, sama to znáš, děláme se spousty lidma, kteří ti za den řeknou spoustu představ, myšlenek a tak. Takže já jsem našel takovou duševní hygienu v té Indii a ta mi ukázala takovou perspektivu, správné ty hodnoty, ze kterých čerpám do dnešních dnů. Takže Indie mi dává takový balanc a s tím západem je to takový fakt v té rovnováze. Takže čerpám jak z Indie, tak ze Srí Lanky a tenkrát před těmi 10 lety jsem tam vycestoval. A když je člověk na prahu, ať už v životě na nějaké křižovatce, tak tenkrát po tom odchodu z těch médií jsem byl a hledal jsem právě sám sebe, co bych mohl rozvíjet a chtěl jsem naplnit to, co mě doteďka baví stále a naplňuje a to je ta muzika, moderace. Proto tenkrát jsem založil s mojí kolegyní Pavlou Hořejší a svatební agenturu Stylové svatby. Máme 11 let a do té Indie vlastně takhle prakticky po té svatební sezóně odlétám. Ale už ne sám, už jezdí se mnou i lidi. No video. Malé skupinky, 8, maximálně 10 lidí beru s sebou. Takže pokud by vás zajímala Indie, tak tady je osvědčený průvodce. Ano. A ty jsi zmínil vaší svatební agenturu Stylové svatby. Je něco speciálního? Třeba nějaká jako vtipná historka, nebo co jsi zažil? Něco nevšedního? A těch momentů je přehršel. A je pravda, že já si od roku 2008, kdy jsem začal dělat ty svatby z pohledu tenkrát jenom DJ moderátora, a s tím rokem 2014 už jsme komplexně organizovali a koordinovali ty svatební dny. Já mám za sebou přes několik stovek svateb a těch momentů, který jsem zažil, bylo fakt
hromada. To je na dlouhé vyprávění, to by se sem nevešlo. Ale co mohu říci, tak my jsme tenkrát, nebo když jsem začínal já sám ještě v tom roce 2008, tak nějak svatby probíhaly. A po roce 2010-11 jsem si všiml, že začaly být svatby i mimo obřadní síň, i mimo hotely, restaurace a podobně, takže tenkrát začala doba těch stodol a stavení a usedlostí a mlýnů a podobně. A to takže to frčí pořád, ale je pravda, že teď tím rokem 2025 se zase trošku už ten koncept mění, že lidi jsou nasycený všech těch jako míst a hodně se to proměňuje. Spíš se teď dává důraz na ty dva, protože kolikrát se dělala svatba pro rodiny, pro svatebčany a teď to spíš jde jako zevnitř ven, takže spíš se dělají třeba venčí svatby a je to, co chtějí snoubenci a ne, co chtějí jako rodiny, takže se to v tomhle ohledu hodně proměňuje a jinak třeba těch služeb dneska už je to hodně nasycený. Tenhle ten trh jako takovej je hodně nasycený, je hodně konkurence a každý se snaží působit a být dominantní v tom, co umí. A i to plánování se trošku proměnilo, protože snoubenci už teď si myslím, že ví, co chtějí. A my jim to dokážeme splnit a podle těch preferencí jim to dokážeme seskládat tak, aby je to bavilo. A mnohdy to dřív byly agentury, co jim to jako skládali, ale my spíš poslechneme si potřeby a přání těch snoubenců a oni mají tu možnost to poskládat tak, aby to bylo. My vlastně jako je to učešeme, jo, jsou věci, na kterých se může šetřit, na kterých ne, ale dáme tomu tu formu, tak, aby to drželo pospolu, aby to nebyla jiný pes, jiná ves, ale aby to prostě kompaktně drželo pospolu. Tak to je hezký. Takže pokud někdo plánuje svatbu, tak kde vás můžou najít? Může se na nás obrátit, nemusí to být přímá realizace té svatby, ale děláme i konzultace, poradenství, děláme svatební plány, kdy kolikrát dneska i trend si tu svatbu dělat sami, jo, že přijde nevěsta a řekne, hele, já se to udělám sama, ale kolikrát chce, aby ten člověk sama děláš s lidmi, sama děláš v tom odvětví, kterým děláš, takže prostě pomoci jim, bejt jim tou pravou rukou a bejt jim tam prostě jako k ruce, no. A kde nás najdou? Najdou nás buď na webových stránkách stylovesvatby.cz nebo na Instagramu. A říkáme si tak jako familiárně stylovky. Koukám, že už dorazili další, tak my budeme finišovat, protože beseda bude začínat, ale nemáme pevnou kancelář, protože s těmi lidmi se scházíme buď na tom svatebním místě, nebo různě v kavárně, v restauraci, tam, kde jim je to příjemný, aby to nebyla taková to kancelářský prostředí a tak. Takže scházíme se tam, kde je nám společně dobře. Tak to je hezký. A ještě řekni, kdyby náhodou někdo toužil teda potom průvodcovství v té Indii, tak jak se s tebou spojit? Buď profil na Instagramu Moje Indie, a nebo cestydoindie.cz, kde máme vypsané cesty. Letos už máme, teď teda odjíždím sám, toho 15. března, ale co připravujeme cestu na těch 17 dnů, tak je to 25. ledna, od 25. ledna do 10. února příštího roku 2026. Ale můžou s náma jet i na Srí Lanku. To je teď moje nové poslání, že jsem se stal průvodcem v jednom ajurvédském centru, protože ajurvéda mě také obohatila a naučila. A na ajurvédě já dokonce jednou byla, jako na nějakým kurzu, nebo jak to říct, jo, takže jsem trošku tím do toho zasvěcená. Já jsem absolvoval Kapha Pitta Vata, si energetické douši, je to takový jako zaklínadlo, ne, cože? Kapha Pitta Vata, a říkám, ano, my máme tělesnou konstituci, která je složená z 3 energetických doš a podle toho, jak je máme rozhozené a nejsou v harmonii, tak je třeba to sladit. Já si pamatuju jedno, že mi bylo řečeno, že mám v sobě oheň, já taky. A že teda nemám jakoby moc přidávat toho pálivého a já zrovna pálivý teda mám ráda. Já taky. Tak vlastně balancuju teda. Já jsem jako Pitta, Kapha, vodo, oheň. Aha. Ale je pravda, že pak ještě ten vítr a ten je taky hodně takový živelný. Nicméně, pokud byste s námi chtěli jet do ajurvédského centra, rezortu, podstoupit svoji první pančakarmu, kterou jsem si teď udělal na sobě a opravdu se cítím o 10 let mladší. Možná na fyzické stránce to tolik není vidět, ale ducha jsem si omladil, takže teď mi je věkově tak 30. Tak to je krásný. Takže jestli se chcete omladit, takže Instagram Moje Indie, kde máme i Srí Lanku s ajurvédou. No,
takže já držím palce a Já děkuju. ať to takhle funguje dál. Přeju ti krásnou cestu do Indie. Děkuju. A teda spoustu nadšených a spokojených svatebních párů. Jo? Pavlí, moc krát děkuju, tobě taky, ať se daří v tom, co tě baví a naplňuje, a my už se jdeme pozvolna tady věnovat hostům a dnešnímu hezkému večeru křeslo pro hosta dělá Zuzka velmi cílevědomě a zapáleně. A mě to moc baví, proto také přijďte třeba někdy do budoucna tady na tu besedu. Nenechte si vyjížděli pro hosta a za chvilku hokejové legendy. Mějte se.